vítám vás u nového videa, dneska je další díl Rande naslepo. Tenhle díl bude opravdu neuvěřitelný. Máte se na co těšit, čem nám dejte odběr na sociálních sítích, dejte odběry na tajtom YouTubeovém kanálu a užijte si to a teď mě někdo napsal slovo. Dobře, jdeme na to! Tohle video je ve spolupráci s hrou Headball 2, kde můžete vyhrát iPhone 13 Pro. První turnaj o iPhone začíná teďka, druhý začne příští pátek. Čím více budete hrát, tím více bodů získáte. Pokud jste noví hráči, tak budete hrát proti nově zaregistrovaným hráčům, abyste měli stejnou šanci vyhrát. Takže, jdu vyzvat Albiho, kdo vyhraje, má liter. To jsou silné slova, pane. Já, ty jsi v tomhle zkušený, vyhraješ, ale. Já myslím, že jsem ten druhej do píči. A jo? Já si myslel, že jsem dal gola teďka, že jo? Fakt? Jo, já si myslel, že jsem ten druhej. Kokos, ale jedu svůj životku tady. No. Yes! Ne! Ne! Jako barva jsme trošku leví, no. Co je? Lidi spíš budou challengeovat tebe. Ježiši Krista, ty jo, hledujete. Yes, go! Nevaď, tři, kanec! Asi nezapomeňte stáhnout hru Headball 2. Všechny odkazy máte v popisku pod videem. Stačí dolů pod video, máte tam úplně všechno. Nezapomeňte si hru stáhnout. Zároveň si můžete zahrát i proti mně. Když najdete můj nick Praža77, tak mě můžete taky vyzvat na zápas a můžeme si zahrát spolu. Takže hodně štěstí při hraní, ať už se mnou, nebo s kámošema. No a teďka už pojďme na dnešní video. Kristýna, 19, Stará Boleslav. Takže první otázka. Jaká je tvá nejoblíbenější část dne a proč? Moje nejoblíbenější část dne je ta, když se probudím a vím, že přede mnou je ten nový den a můžu nastartovat tím nejlepším, co mám v sobě, a to je moje jakoby pozitivní naladění. A ten pak se revolta. To je můj syn! Jo, ale já to tak mám, já ráno se jo, jasný. To musím, já! A jestli to musím přes zesadlo nahatej, tak hážu vajcama a dělám yes, dneska to bude ono. Moto, ne? Jako ze z toho bazén, ne? Chlap, prosím. Hej, a je to dobře, že už nemáme ten stůl. To už je dvojka, právě, hele. Tak pojď, dobře. Nebezpečně, že jo? To je dvojka. Nejoblíbenější část je prostě celý den, protože si ho užívám úplně na 100%. Miluju svůj život a miluju celý svůj den. Fakt, přísám. A miluju sebe, protože no. A někdo padá se. Ale jakoby non-stop to, no. Tonik. To je zadím. Trojka. Já mám nejradši odpoledne, protože ráno vstanu. A to ještě není úplně ono. Protože si říkám, prostě startu pomalu. Já startuju pomalu, ale odpoledne je to největší jízda a tam si to užívám nejvíc. Tam prostě dělám věci a dějou se věci, takže bomba. Takže to je čtyřka. Pojď čtyřko. No, já za sebe asi nevím, jakou mám nejradši část, nebo že každý den to jiný. Někdy to je ráno, když se probudím a jsem fresh. A já nevím, třeba po, jako o víkendu úplně nemám rád ráno. A přes týden naopak, jo. O víkendu mám rád noc. Noc? Tak asi když každý řekl ráno, tak já bych řekl noc, protože jí celou propařím na FIFA. Na čem? Na FIFA. Jo, takhle. Tak koho přesuješ? To asi jasný, ne. Koho? Pápa dvojko. Ty vím, to staré bílu teďka. No úplně, že jo. Ne, to je nejde. Tak jedeme, další otázka. Druhá otázka. Chtěl bys bydlet v centru nebo mít chatu v lese? Ale dneska jsme se o tom bavili s klukama a já jsem zrovna ten typ, který by chtěl mít jako úplnou samotu, ale když už se mám vybrat mezi tím centrem nebo samotou, tak si radši vyberu samotu, protože mám rád klid. A prostě myslím si, že je to pro můj srdcerivnej člověčí úsměch. Ne, já si prdel, ale samozřejmě jako chatu asi, jako ta samota mi víc větší než tu centru, nemám rád úplně, jako přímoc lidí. Trojka, já bych chtěl bydlet někde na okraji, ale k tomu... Ty kofrajem na Václaváku. Ježíš. Bude tak teď lži. Ale to je pravda, nebo takhle, mně se líbí v centru, nekřížte na mě, vy štěrý, když je vás pět. Štěrý, je vás pět. Jo. Ale, hele, takhle,
asi v centru, ale zároveň k tomu bych chtěl mít nějakou chatu úplně v lese. Prosklený okna, dřevo a nic by tam moc nebylo. Prosklený okna, bomba. Chtěl jsem říct, že prší sníh, ale ten padá, anebo prší déšť. Padá to na okna, bomba. Jak dál? Rukama? Já za sebe čtyřka říkám, že kdybych byl svobodný, tak bych chtěl bydlet v centru, nebo jako nenutně úplně na Václaváku, ale jako někde poblíž centra, a kdybych měl frérku a rodinu, tak bych klidně bydlel radši i na kraji Prahy, ale přes nějaký baráček. Jeden divák tady křičí, že Lukařovi bych klidně bydlel. A měl bys bazén. A měl bych bazén. Bez čistý. Tak pětka. Já bych chtěl určitě bydlet v centrum a chtěl bych mít třeba chatu někde pryč a třeba v létě si jezdit jako na bazén na chatu a takhle. Můžeš vyřazovat. Ježiš, to těžký teď. Tak asi trojku. Já budu už trojku, tak to je standard. Já za to žil, že? Hej, dune. No mámka. Takhle jenom na Václavu a prvě. Další otázka, prosím. Třetí otázka. Jaké nejhloupější pravidlo jsi byl nucen dodržovat? Promiň, ještě jednou, on tady jeden nepříznivý fanoušek. Neřek se níž, pindíro. Ještě jednou, prosím. Třetí otázka. Jaké nejhloupější pravidlo jsi byl nucen dodržovat? Hele, nejhloupější pravidla mi přijdou takový ty úplně základní, buď ticho, seď a tady ty věci. Já to nedělám, protože nejsem rád ticho a nerad sedím, prostě nedodržuju pravidla. Pro mě každý pravidlo je docela hloupý, protože já se chci řídit sám sebou a nezajímají mě pravidla. Svejma pravidlama. Tak to je, že to jsem já. Já za sebe čtyřka asi, nebudu říkat konkrétní, úplně jedno přesně, ale ve škole mi třeba nařizovali věci, které by se měl dělat, podle kterých se měl fungovat, s tím, že když je nedodržím, tak dopadnu špatně. Já nedodržoval a řekl bych, že si špatně navedu, takže... Ty vole, to asi žádný, ale já nikdy na něho kromě školy, jak jste řekl, takže asi žádný. Nezakonzovali ti doma hraní her? No, právě že ne. To bys měl nebyl tak dobrý, ne? To jsou tři odpovědi, z nich si vyber jedna, která se ti nelíbila. Tak, asi poslední. Kámo, já jsem čičitén, more, tak čo mám je? Ty vole, ty, dostávám záchod. Vem, ale mě z tebe udělám tvůj rybník, man. Prážo, běž pro ochranku. To je komfort. Chci se zapůj. Promiň, můžeš. Takže čtvrtá otázka. Kdybys mohl mít talent na cokoliv, co bys jsi vybral? Já bych se hrozně chtěl malovat. Fakt, jako malovat, jako kreslit. Já bych se hrozně chtěl mít kreslit. Fuck jo. Hrozně. Já to strašně obdivuju. Strašně extrémně. Já si myslím, že zrovna... My dva talentovaný, kurva, jsme vrachelné. Ale prostě fakt bych chtěl umět kreslit, protože nedokážu pochopit, jak někdo dokáže nakreslit něco fakt hezkýho, co jsem fakt jako p***. A potom bych chtěl mít talent na dělání prachu, jako můj dvěj kamarád. Že víme. Že tak, ty brácho. Já za sebe čtyřka řeknu, že já jsem asi šťastný člověk, protože já bych chtěl mít, i kdybych měl 1000 možností na výběr, tak bych si stejně vybral mít talent na dělání hudby, protože jsem zažil s hudbou to, že jsem nevydělával, byl jsem broke a šlo to do dluhu a byl jsem šťastný. Zažil jsem s hudbou, že jsem vydělával, měl jsem úspěch a byl jsem taky šťastný. A vlastně bych řekl, že i mám talent na nějaký jiný věci, které jsem třeba i dělal, chvilku mě dělali šťastným, ale to, co se mnou dělá hudba, když ji tvořím, poslouchám nebo prostě předávám dál, tak to je za mě asi jako nepopsatelný pocit. Já jsem právě tohle všechno neřekl, protože ten talent mám. No, tak pro koho jsi rozhodla? Tak asi jedničku. Pryč, jo. Chápu, no. Snažil, ale. Dobrý. Jo. Tak čau. Ahoj, já jsem já. Čau. Ty jsi se spolu tancovali, že jo? Kde jste spolu tancovali? Ale já jsem Erik. Počkej. Ježí, ty jsi taky znal. Ty jsi scénka, ne ty, že jo? Čau. Krásná, jako když jsme spolu tancovali. Děkuju. Jo, moc. Moc se hezky směš. Hele. Co děláš? Jaroslav. Děkujeme. Můžeš? Ahoj, já jsem Lenka. Je mi
22 a jsem z Prahy. Takže první otázka. V co věříš? Věřím sám sebe a ve svoje blízký lidi, kterým věřím já. Dvojka, věřím, že máš krásnou podle hlasu. Ne? Je ten nějaký zadný pohled. Trojka, věřím, že dvojka vypadne. A on co? Hele, jak mám popřímně na tady to odpovědět? Dej vážnou odpověď. Ne, to tam nechám, to je bomba. Jo, já si k***a všichni ten tak. Jo? Jo. A všichni k***a jsem taky nevěděl. A nevím, že ji máte. Já věřím, že je krásná. Po čtyřko. Jo, co jsi říkal, to jenom já, ale jako jednička? Já jsem říkal, že myslím sám sebe a ve svoje blízký lidi. OK. Tak já se budu snažit taky nedat úplně psychoodpověď. Věřím v osud, ale ne úplně jako, že v to, že každý má nějaký jako osud daný, a že si ho musí zasloužit a že když seš k něčemu předurčená a poznáš, co to je a dáš tomu všechno, tak to získáš. Tak asi, jak řekla jednička, věřím v sobě, protože mám i takovou práci a tam si prostě člověk musí věřit do takový práce. Jednoho vyřazuješ? Dvojku. Můžeš druhou otázku. Druhá otázka. Kdybys měsíc neměl žádný povinnosti, ale dostal bys zaplaceno, co bys dělal? Měl bys zaplaceno stejně, jako bys pracoval. Prostě. Jo. No tyba, já bych si to asi užíval. A myslím si, že bych si asi v hlavě dělal plány na to, jak to udělat dál, aby to takhle bylo. Aby jsem vydělával, aniž by jsem nemusel vynaložit tu největší jakoby nějakou energii, něco. Trojka, já bych jel na nějakou brutální dovolenou na celý měsíc, vzal bych tě sebou a užívali bychom si jachty, moře, pláže, dovolenky, jídlo, nosili by nám všechno a takhle postupně, jak jejbu rukama, tak by to nosili. Najednou všechno. Takže všechno by nám nosili, všechno zadarmo a projeli bychom 7 zemí na světě. Na měsíc, jo. Počkej, ty máš taky jako plat? A co jako? A jak? Nebo jak se to dobrý. Jo, to si. To je to odpověď. Nikomu nic. Ale když prošlo to jádovo, projde všechno. Čtyřka, já kdybych měl teda volno celý měsíc, já dostal bych za to. Máš hubu jak Jirka. Já bych za sebe. Čtyřka, co má hubu jak Sirka. Tak pole Čtyřka, co jeho teta se jmenuje Mirka. Čtyřka, který po dnešku už nebude otevřená žádná dírka. Ne, na opravdě Čtyřka. Jednokrát jsem mazal sebe. A já bych Já bych si rozvrhnul to volno a čas bych chtěl trávit cestováním, část bych chtěl trávit s kámošema, část bych trávil s rodinou a část bych asi stejně pracoval, protože mě baví moje práce, je to koníček. Chtěl prostě se jim otázku. Co bys dělal, kdyby si měl volno a měl bys zaplaceno prostě? Měl nebo neměl? Měl bys zaplaceno, co bys dělal? Má. Ty si věřil, ty bys si dělal. Nemusíš odcházet, že mi vypadá. Ty nemáš kam já odejít, vole. Já jdu do Goldingu. Pojď. Věřím, že tam p***ješ. Ty si máš peníze. Já mám kamaráda, který. Já bych asi za rodinu sebou všude jako, nevím, na dovolenou a prostě bych si to s ním užil a trávil bych si měl celý čas, dokud bych měl to volno. A prostě bych si to s ním užil. Asi jednička. Ahoj. Ahoj. Je
další? Můžeš. Na co si myslíš, že máš fakt talent? Já si myslím, že mám talent na... Já si myslím, že mám talent na to určitě, jak si udělat hezký život. Jsem spokojený, takže na to si myslím, že mám výborný talent. A potom určitě na to vybrat si dobrý kamarády. A potom na UFCčko, drtím všechny. To určitě. Já mám určitě asi talent na hudbu, bych řekl. Baví mě dělat dělaný. A mám zmínit jenom asi jeden talent, ne? No. To je jak kdybych měl moc naoznávat. Ne, ještě ne. Stačí jeden, nemusíš na všechno. Talent na muziku, řeknu. No tak pětka. Já mám asi talent, asi že vždycky všechno p***, když něco dělám. Tohle nebude vydatelný. Tohle bude nejlepší díl. A jo, smrdí. Jo. Dobře, no tak asi pětka, no. Sakra. Co tě dokáže vždy hodit do dobré nálady? Hele, když mám okolo sebe fajn lidi, kteří jsou příjemní, chci s nima trávit čas, tak i když jsem prostě třeba na nebo jdu tam třeba s blbou náladou, že někdo mě na***, nebo nějaká situace mě na***, tak když jsem s lidmi, který mám rád, tak když to trochu přežiju, tak je skoro jedno, co se stane. A ve finále je to potom vždycky v pohodě, zasmějem se a je tam dobrý vibe. Takže lidi okolo mě. Já když jsem naštvaný nebo smutný, tak mi taky buď pomůžou vždycky lidi, vždycky jdu jako mezi kamarády, nebo to je sport, že buď na nějaký trénink nebo něco, tak vím, že tam taky vždycky jako se toho zbavím. A co jsem si vlastně uvědomil a nikdy jsem nad tím ani nepřemýšlel, že se mi teďka před pár měsíci stalo, že jsem se dozvídal nějaký jako blbý rodinný zprávy, nebo teda zprávy jako o tom, co se dělo u nás v rodině, byly to nějaké jako fakt špatné věci, že jsem jel na koncert a vlastně před koncertem jsem seděl v autě a doslova jako jsem tam jenom brečel a říkal jsem si, že vůbec nechci nikoho vidět. A vlastně dali jsme koncert jsme zabili a po koncertu jsem vlastně byl úplně fresh, kdyby se něco nestalo, takže asi možná nejlepší jako terapie na tady to je pro mě koncert. Ale jinak jako samozřejmě, když není na výběr a není prostě možnost toho koncertu, tak jdu prostě za kámošem nebo si odcvičit. Asi trojka. Yes. Děkujeme, byla jsi skvělá. Nezlobíš se na nás, Ahoj. Máš pěkný dobrý. Jo, Erik, já mám taky krásný. Ahoj. Ahoj, já jsem Denča, je mi 20 a pocházím z Ostravy a bydlím v Praze asi měsíc. Takže první otázka, jaký je váš názor na LGBT komunitu? Hele, můj názor na ně je takový, že mi to nevadí, ať si každý dělá, co chce, ale mě s tím jakoby nezatěžuje, to je jediná věc. Ale spolu, ne dohromady. Jo, dvojka. Jo, dvojka jde. Jo, už jsi skončil? Jo. Dobrý. Dvojka, mám na to podobný názor, je to možná moc přesilňovaný už. Už s tím každý začíná jakoby až moc otravovat každýho, ale ať si každý dělá, co chce, prostě je to jeho názor, jeho život. Trojka, souhlasím s tím, ať si každý dělá, co chce. Jediný, co prostě tak nesnáším, je někdo až moc rve na sílu, že hej, jsem v týhle komunitě. Včera jsem schovali na ten natáčení. Jak jinak? Jaký? Nechtěl jsem, ať na mě ani dožává. Z ďábelských cikánů. Já jsem nemyslel zle. Takže trojka, ale když na mě nikdo nesahá a nikdo mě si neotravuje a úplně na sílu to necpe, protože mě někdy vadí, že to prostě, když jsou v té komunitě, tak to cpou hrozně na sílu a hrozně jakoby, že hej, jsem v téhle komunitě a všichni to musí vědět. Když se na to zeptáš, tak ať mi to jako řekne, ale prostě nelíbí se mu úplně, že někdo cpe na sílu, ale ve finále, co on si dělá sám. Jsme svobodná země, ať si každý dělá, co chce. Čtyřka, za mě pokovat někdo a malí děti nebo zvířata, tak je mi absolutně jenom kam strká, nebo co do sebe nechává strkat. A co se týče tady toho, že se to jako hrozně řeší, tak je za mě blbý to, že se to řeší až takhle strašně moc, protože spoustě lidí, kterým by to normálně nevadilo, to začne vadit jenom kvůli tomu, že jim to někdo omílá neustále jako po hubu. Myslím si, že úplně nejlepší by bylo, kdyby se prostě zákonně dovolilo všechno, no ne všechno, ale takový to, co by mělo být dovolený. A následně by se to pak už nemuselo řešit, protože podle mě to, jak se to neustále řeší, to za prvý zhoršuje pohled na LGBT komunitu. LGBT komunita zároveň je víc vyhrocená a tím pádem mají větší důvod být hrocený a celkově to zbytečně akorát vyvolává důsledek společnosti.
To je tak pětka. Je mi to upřímně úplně jedno, jako co kdo dělá s kým a jak, ale když se to třeba dotýká mě, že nevím, jsem třeba někde na party a prostě nevím, jaký týpek zhoru jde, nevím, prostě do mě třeba strknu, jestli takový, tak p***o bych ho nejradši zabil. Jako. Jakože on do tebe strkne. Jako to už je možná možná, jakože do mě strkne, jako prostě jakože... Jakože bych chtěl... No něco. Já s tobou nechci spát, protože mi strkáš. OK, to bylo 5 odpovědí, vybar si jednu, která tě zajímala nejméně. No máte, měli jste to jako skoro všechno stejné, ale jako taková asi nejkratší odpověď byla dvojka, takže asi dvojka ven, prosím. Díky, ještě chceme si patický idiot. Můžeš dát další otázku. A takže druhá otázka, jaký máš vztah se sourozenci? Jaký máš prostě vztah se sourozenci? Hele, já mám absolutně skvělý vztah, já mám jednoho bráchu, miluji ho nejvíc nade vše a neměnil bych nikdy. Jsem rád, že mýho bráchu mám. A je to tak prostě. To byla jednička. Ano, ano. Trojka, já taky skvělý, mám bráchu a ségru, vlastně oba dva jsou mladší a se ségrou jakoby jsem trávil víc času, ale oba dva jsou skvělý, oba dva miluju a neměnil bych je za nic, samo s nima určitě skvělý vztah, jedný co tak prostě málo jezdím prostě do Mostu, takže málo je vidím a radši bych, nebo rád bych je viděl častěji, ale jsou oba dva skvělý a mám je rád. Vesnice, ne? Ne, právě. Čtyřka, já mám bohužel trošku jiný. A to tak, že mám nevlastní ségru, kterou jsem nikdy naživo neviděl, která se mnou jako ani nechce potkat. A pak mám vlastního bráchu, který, s kterým to prostě jako je trošku těžší, protože jsme ztratili k sobě cestu skrz to, co dělal, jak se choval. My jsme oba dva dělali jako nejdřív spolu blbosti, ale já jsem se z toho dostal o dost dřív než on. A rozdělilo nás to docela dost, i když jsme byli jako malí docela parťáci. Chtěl bych mít jako hrozně bráchu jako parťáka, ale abych byl upřímný, tak musím říct, že mám jako svoji rodinu, jako svoje bráchy, svoje kamarády, který mi tady to bratrský pouto vynahrazujou. A osobu si mám vás rád. Milujem tě, srdcovíku. Lev. Tak, pětka. Jaký máš vztah za sourozenci? Tak jelikož mám hodně sourozenců a sester, tak máme vztah dobrý, ale teď je to trošku horší, protože každý už si šel svojí vlastní cestou, mají děti a už si to tak nevídáme, ale máme se všichni hodně rádi furt. Tak. Tak poslední ven, prosím. To už je. Jo, poslední ven. Tak další otázka je, jak umíš hospodařit s penězi? Absolutně neumím. Absolutně neumím. Užívám si život každým dnem. Takže já vůbec nemám hospodaře s penězma, strašně bych to chtěl. Ale snažím se. Snažím se. A budu se snažit dál. Trojka, ale určitě je to lepší než ty dva vedle mě, tím jsem si jistý. Ale to vůbec neznamená, jako, že je to dobrý. Jakože, hele, snažím se v tom zlepšovat. A snažím se nebejt úplně... Čím máš viděl ten na tom nadvorku bazén bez vody, tak co ty říkáš na práci? Právě šampaňský na vodě. Ne, asi. Ale to ten molet za 60. Ale prázdnej. Nebo neotevřený, neotevřený. Není otevřený, to je to jíma, jo. No jasně. Hele, snažím se s tím jako nějakým způsobem líp pracovat a učit se neutrácet úplně za hovna a nekoupit si každou kterou prostě vidím a neříkat si, hej, tohle chci a hned to kupovat. Teď se snažím trošku hlídat, zatím mi to moc nejde, ale zlepšu se. Čtyřka,
já od malička mám velký problémy s tím, že neumím šetřit, neumím pracovat s penězma, protože jsem byl celý život chudej, pak jsem dělal nějaké věci na ulici, pak jsem hrál automaty jako mladý a tady ty všechny věci jako dohromady nedávají úplně dobrý výsledek. Ale naštěstí dělám práci, díky který jako můžu vydělat dost peněz, což sice jako neznamená, že bych šetřil nebo na tom byl nějak tak jako extra dobře, ale snažím se už tolik neutrácet. A řekl bych, že... Nečem na mě, ne? Snažím se tolik neutrácet, přemýšlím jako trošičku nad tím, protože už samozřejmě stárnu a vím, že chci mít jednou děti a tak dále a chci jim, jako nemám dluhy, ale chci jim zároveň zanechat jako i nějaký třeba majetek. No, takže protože utrácím za každé, které najdu, tak potřebuji takovou pevnější ruku v tady tomhle tom, takže prosím jednička ven. Mohli utrácet spolu, to je jedna věc. Mohli jsme, no jako tak. Ale už asi nebudu. Jsme byli po dvou asi. Ahoj, já jsem Denča. Jak malej, ahoj, jste jako banda idiotů, já vás nikam rád, ty se vrátíš, já se zpátky do běhu zemí si. Jak řešíš stresové situace? Já se moc dost, nebo takhle, já se nedostávám nějak extra do stresových situací, nebo respektive pro jiný lidi to přijde jako brutálně stresová situace. Já když se dostanu do stresu, tak už to musí být fakt extrém, aby mě něco vytočilo, nebo abych byl kvůli něčemu fakt ve stresu. Takže většinou se do ní ani nedostanu, protože si tu situaci prostě nepřipouštím. Čtyřka, já se do stresových situací dostávám docela dost často už od dětství a asi jsem to samozřejmě do nějakého jako roku, než jsem v tomhle dospěl, tak jsem je nezvládal, bych řekl, docela dost. Ale dlouhý roky jako zvládám buď stres, takže mě to vůbec jako nevykolejí a prostě si vím rady s naprosto chladnou hlavou a když už se stane něco velkého, že jsem impulzivní a prostě třeba vyjedu nebo něco, tak to nebejvá jako nějak dlouhý a ubrečený, ale prostě se napadu a řeknu si OK, tohle je problém, takhle ho vyřeším a udělám prostě všechny logické kroky pro to, aby se situace uklidnila. No, tak asi čtyřka ven. Takže já jsem Vicky, je mi 18 a jsem ze Svitav. Kdybys dostal možnost být nesmrtelný, ale nikdy nemít děti, vzal bys to? Nikdy. Dvojka. To samé jako jednička, nikdy bych to nevzal, protože to dítě je tvůj odkaz tvýho života a je to nejlepší z tebe, takže nikdy. A nechudu už doplňovat. Ne, doplňuji. Chtěl jsem ještě jednička doplnit, že i když budeš nesmrtelný, tak ty tvoji lidi, který jsi miloval, odejdou a ty tady zůstaneš a ten život bude strašně smutný. Promiňte, že jsem to možná si to někomu vzal teď tom. Tak pardon, to byla jednička, jde trojka. Jinak je převleku. Spider-Man. Trojka, hele, určitě ne, jakože dítě sice nemám, ale hrozně se na to těším, tyhle, bude to skvělý a těším se. Mám prostě mladšího bráchu, mladší ségru a ty vole malí děcka jsou nejvíc boží, jsou hrozně upřímní a hrozně takový spontánní, takže já se hrozně těším na to, až budu mít dítě, jako teď ho určitě ještě nechci, ale vím, že do budoucna 100% jo, a v životě bych to neměnil za to být nesmrtelný, děcka jsou boží. Čtyřka, já za sebe vůbec ani nechápu, proč se dává na výběr mezi dětma a nesmrtelností, protože žádný normální člověk by nechtěl být na nesmrtelnost sám. A druhá věc, já sice ještě dítě nemám, takže jsem bohužel nepoznal ještě, co to je někoho takhle milovat, ale jelikož jsem z neúplný rodiny a neměl jsem sám jako dobrýho tátu, tak se strašně těším na své děti a vím, že i kdybych vlastně měl přijít o cokoliv, co mám teďka, tak mě to prostě nebude srát tolik, jako by mě měl srát ten fakt, že nemám dítě. Pětka. Já bych to určitě nechtěl, protože beru to ze svého pohledu, když jsem byl malej a co všechno pro mě dělali rodiče, jak táta, máma, za to jim děkuju. A chtěl bych to takhle ukázat i svým dětem, jako jak se oni chovali ke mně a dál jim všechno. Těžká otázka, těžká odpověď. Hej, ale co jsem řekl, já jednička. Plakne. To byla hloubka. To byla hloubka. Hele, někoho si prostě vyber, to klidně mě si to... Nic se nenasadl za to.
Ježiš, no tak třeba nevím, trojka. Já jsem tady s váma vysvětlí. A v druhým kole, já zabiju ten den, jaj. Tak jsem týka s váma, hej. Fred se p***l těch první dvou kolek spod na střídačce a teď je ve druhém kole. A teď to pojede, hej, bomby. Udrž toho do finále, když přijde. Slyká desperá do nohy. Ale ne v krku. Tak povídej. Máš nějaký oblíbený citát, který tě vystihuje? Ale nemám, já mám svůj vlastní, asi musím říct, že prostě když, já to říkám jakoby vždycky jinak, protože to říkám svými slovy, ale není nemožný, nikdy není nemožný dosáhnout toho, čeho chceš, když fakt vážně makáš a prostě to tak je a někdy mi to nikdo neupře a je to fakt pravda. Je nemožný při vší té dřině být neúspěšný, protože prostě když fakt makáš na něčem a když si tvrdě za svým, tak to vždycky dokážeš. Jsi se bral tvoje všem, jakoby víš co? Co vole, řekl každý do p***y. Víš co, tak dvojka. Já nebudu jmenovat, ale můj kamarád Refiu má takový krásný moto, že jdi si zatím chceš a neohlížej si nikdy za sebe. Já mám víc tady těch mod, ale který je asi moje nejoblíbenější, tak to je v latině, to je Inter vepres rosaenas cultur. A znamená to, že mezi trním rostou růže. Metafora pro to je, že, nebo teda vysvětlení toho je, že doslova můžeš vyrůstat kdekoliv, za jakýchkoliv podmínek, v jakýkoliv zemi a můžou se ti dít ty nejhorší věci, ale pokud něčemu dáš fakt 100% a budeš se tomu věnovat, tak a nepřestaneš makat, tak dokážeš opravdu všechno, ať už jde o jakýkoliv odvětví života. Jo, ty jsi ještě na to. Tak pětka. Asi to samé, co tady asi všichni řekli. Práža se teďka zasmála, kdyby se pářili paviány. Tak pětka. Byl jsi dobrý. Ale možná chtěl říct tam všechno, co jsme řekli. Já nevěděl, že jsem mluvil. No, pětka je těžká, já tam bývám taky na pětce, kámo. Můžeš koně další otázku dát. Co si myslíš o genetickém vylepšování lidí? To je změna jako pohlaví a takové věci. A nejenom to, třeba i vylepšení. Třeba měli prsa a tak dále, nafouknutí rtů, vyplnění. Hele, já si myslím osobně, že když někdo je nespokojený s tím, jak vypadá a chce se cítit líp, tak je to asi pro něj v pohodě. Já třeba sám na sobě bych asi takovýhle jako věci nikdy nepraktikoval. Ale jestliže někdo je s tím OK, jak říkám, hele, to je jak z LGBT community, jako mě to je jedno, ať si to dělají, jestli je to jejich věc prostě. Takže já proti tomu nic nemám, samozřejmě, pokud se to netýká mě úplně, ale tak jakoby je to to, no, je to na nich a je to jejich rozhodnutí. Dvojka, hele, je to budoucnost, za mě je to určitě budoucnost, protože třeba pro postižený lidi to je jakoby možnost chůze, možnost toho, že když jsou postižený od malička na vozíku, můžou v životě dostat to, co nikdy neměli a já si myslím, že proč ne. Stejně to tak bude, prostě lidi se budou vylepšovat, někdo si bude kupovat jaguáry, někdo si bude kupovat umělou paži, víš co, aby mohli udělat cokoliv. A nebo aby mohli prostě si splnit v životě sen a začít chodit. Dobrý point. Čtyřka, za mě rozhodně cením to, co řekla trojka, že když jde o nějaký fakt zdravotní problém a je možnost to vylepšením upravit a zařídit tak, aby ten člověk měl lepší život, tak tam jako snad není o tom podle mě ani pochyb. A pak co se týče úpravy, já nevím, třeba, že si... Kosmetický. Že naopak, že právě, že třeba frajerka chce být frajerem, tak tam je to úplně jedno, ať si jakoby fakt přesně každý dělá, co chce. Rozhodně vím, že kdybych třeba do Tajska, tak tam asi úplně nebudu spát s někým jen tak, že bych si dával na tady to pozor. Že vím, že tam si třeba děje úplně normálně. A co se týče, já nevím, znám i pár lidí, dokonce i z dětství, měl jsem kámošku, která, nebo kámošku to byla spíš ségra mýho kámoše, a ta byla do nějakých 12 let ségra, pak si s ním stal brácha, takže... A bavil jsem se normálně s ním dál, takže to mi jako je jedno.
A co se týče úprav, jako jsou, já nevím, umělý prsa, vyplňování rtu, nebo nevím, čelo a tak dále, tak co se týče globálu, když to budu brát jako celý svět, tak mi to je úplně jedno, ať se fakt každý dělá, co chce. Byla krátká odpověď, ne? Já jenom ti chci říct, že jsem ti koukal na rty a nikdy v životě jsem neviděl je takhle rty rychle. Tak asi jednička, to bylo takový... Druhý ne, to bylo moc krátký, jasně. Posloucháš podcasty a máš nějaké oblíbené? Dvojka, ano mám, je to Syntex Republic, výborný podcasty. Kdo ho moderuje? Vádí to nějaký frér, nevím teďka jméno, ale hrozně se mi líbil jeho knihy vždycky v životě. Pak poslouchám rád Prážový podcasty, podcasty od Leonardo DiCaprio o životě a o planetě, protože se stará o planetu a stará se o to, aby prostě planeta, vole, byla zelená a aby byla prostě ekologie naprosto v pořádku a zvířátka byly v pořádku. Viz, ten s***nej požár dneska, teda dneska, co už jde pár dnů, do p***, co už jde pár dnů, prostě, je to a přesně na to on třeba poukazuje a to má v tom podcastu od Leonardo DiCaprio. Za mě nejlepší podcasty. A co to je za podcast Titanic, ne? To je Django, kratá, ne? Čtyřka, já jedu podcasty dost, koukal jsem na Real Talk, koukal jsem na podcast bez názvu, baví mě i u Kulatýho stolu. Jestli můžeme brát jako podcast, v podstatě rozhovor, který je i vedený ve složce podcast, ale není to braný jako podcast, tak mě baví rozhovory na, teď nevím, jestli to je Reflex, takovým moderátorem, má takovou kérku na krku, to je třeba super moderátor. A baví mě celkově jako mluvený slovo. Musím říct, že na to, že se živím hudbou, tak v autě mi většinou času jedou podcasty spíš. Nebo Smallville. Ještě no? Nebo Smallville. Dobrý, nehoď, domluvím. A podcasty mě hodně baví a toho jsou asi moje oblíbení. A zahraniční se přiznám, že jsem ještě nikdy nesledoval. Byť bych asi jako nějakým jednoduchým, jako kdyby to nebyl nějaký odborný, tak to bych asi určitě jako nerozuměl, ale kdyby to byl nějaký, jo vlastně jo, ježiš. Jaro, ty budeš vědět, v tom podcastu teďka Khabib, nebo teďka třeba dva roky dozadu a půl Khabib Nurmagomedov a je to třeba 5-6 kluků mladých. A... Vím, ale nevím, jak se to jmenuje. Ale tady tak... Neodboj. Jo, tak jo. Tohle mě baví taky. Tady ty jako podcasty, kdy tý angličtině se dá jako rozumět a dá se na to jako reálně koukat a něco z toho mít. Můžu třeba jako rozhodovat si takovou jako otázku tady na tu? Můžeš. Posloucháte nebo jako pouštíte si podcast Opravdové zločiny? Ano. Tak čtyřka. Vyhrál si. Takže ahoj, já jsem Nikol, je mi 20 let a pocházím z Třebíče. První otázka. Dokonči větu. Nejradši mám někoho s kým? No tak jsme jasný, pojď, prosím, já to můžu dokončit. S kým máme s kým? Dvojka, koho bych pořádně na s***. Trojka, někoho, s kým si rozumím a můžu se s ním povídat, jak dlouho chci a nenudí mě to, jakoby, že mě to baví, zajímá a máme prakticky témata non-stop prostě. Nečekáš. Dneska nám ale povídáme si, sedneš si na zahradu, povídáš si a máš prostě furt téma, takže někoho, s kým si můžu bavit fakt hodiny. Čtyřka, já mám nejradši někoho, s kým je prostě dobře. Dokonči větu, když máš hubu jak převrat. Tak měl v té hubě obrat. Si jdu asi na dobrou večeři a užiju si to s ní. Dvojka preč. Druhá otázka. Jak vypadá tvoje oblíbené místo? Já ho nemůžu přesně jakoby... To je tak, když máš jedno jako fakt jako nejlepšího kámoše a vždycky, když se chceš bavit vážně, tak ti do toho sedí směr. To je prostě jedna taková věcička, víš, Eriku? Hele, já svoje oblíbené místo nemůžu určit, protože jich je více. A jsou na každém místě, kde mě jedou. Já nemám oblíbené místo. Já mám oblíbený... mám oblíbený pořad v televizi. Takže tak, to je moje odpověď, promiň. Ne, to možná tady nedostačující, ale je to tak, je to blbý, je to pitomý, je to tak.
Trojka. Hele, moje nejoblíbenější místo je fakt na zahradě, protože mám tam klid, nikdo mě tam neotravuje a i když jakoby, je to prostě ve městě, tak v noci je tam fakt mega klid a je to tam hezký, příjemný, je tam fakt super vibe, takže jsem rád, že mám moje nejoblíbenější místo hodně blízko, nemusím prostě na ní jezdit nikam jinam, takže... Moje zahrada je moje oblíbené místo. Čtyřka, já mám dvě nejoblíbenější místa, zbytek mi je vlastně jakoby jedno, nebo u zbytku situací mi je asi jedno, kde jsem. První to místo je pódium určitě, protože v momentě, kdy jsem na pódiu, tak všechny starosti zmizí a jsem automaticky pánem situace. Baví mě ta energie od lidí a vlastně i kdybych měl vystupovat pro 10 lidí anebo pro 10 000 lidí, tak to pokaždý vnímám stejně a dokážu si to stejně užít. A druhý místo, tak to je naopak v lese a konkrétně v Klánovickém lese vedle Šestajovic. Tam je taková cesta na procházku, je kratší verze, kterou chodí na mé lidi a já to vždycky jdu ještě jako dál dozadu, ne po pěšince. A je to asi 8-kilometrový okruh a tam se cítím prostě pokaždý dobře, mám to tam rád, když je léto, když je zima, chodím tam kolikrát pak jakože i když prší, že tam se člověk vyčistí reálně hlavu, napsal jsem tam spoustu věcí a hlavně jsem se tam hodněkrát jako uklidnil, když jsem řešil nějaký problémy nebo něco, tak jsem šel tam a když jsem odcházel, tak jsem prostě byl uklidnější. Tak to je asi, když ta druhá polovička, co si někam jdu, tak to je asi moje nejlepší místo, co má jako třeba ráda. A pak třeba, když jdem třeba na fotbal, na stadion, tak to je podle mě ta atmosféra a všechno, že jsem tak vyklidněný, že prostě jenom fandíš a to je prostě moje oblíbené místo. Tak asi jednička pryč. Třetí otázka. Kdyby se začal chodit s holkou a ona by chtěla počkat sem, jak dlouho bys dokázal čekat? Trojka. Ty asi nemám určený jakože přesný čas, kdyby si řekl, hej, prostě čekáš moc dlouho a už prostě s tebou přestanu bejt nebo už s tebou nechci bejt. Ale muselo by to být nějak přirozený. V momentě, kdyby si s tou holkou fakt brutálně rozuměl a jak jsem předtím říkal, tak bych si s ním mohl povídat hodiny o čemkoliv, kdekoliv a prostě bych s ní rád trávil čas. Jako nebylo by mi to jedno, to bych kecal, kdybych řekl, že mě to je jedno, že prostě spolu nespíme, to je blbost. Ale dokázal bych to pochopit, kdybych třeba byl její první, že prostě si chce počkat a tak. Já za sebe můžu říct, že jsem v tomhletom ohledu vychovaný jako gentleman, takže na nikoho rozhodně netlačím, nespěchám a nejenom, že ta frajerka by asi byla z toho, kdybych na ní tlačil já, ale mě samotnému by bylo nepříjemné, kdybych ji měl nutit do něčeho, do čeho se jí nechce. Tak u mě je základ asi to, že je hlavní netlačit, protože skoro vždycky to přijde samo, když k sobě něco jako cítíte takhle, tak jste někde spolu, tak prostě to přijde samo a poznáš to ty a pozná to i ten druhý. Tak, asi trojka pryč. Čtvrtá otázka, jaká je podle tebe nejlepší vlastnost? Vyberu asi upřímnost. Nevím, jestli by to byla, já nevím, po delším rozmýšlení ta nejdůležitější vlastnost, ale napadá mě to jako první, protože ať už jde o biznis, rodinu, přátelé nebo milenecký vztah, tak vždycky, úplně vždycky, když to skončí, tak je to postavený prostě jako na lži, na nějaký prvotní lži, ať už je to lež typu, že tě někdo přestane bavit a nejsi schopná mu to říct, nebo že chceš na někoho udělat nějaký prostě poděl. Ta upřímnost chybí mezi lidmi. Lidi říkají neustále a omílej to, jak mají rádi lidi, co říkají pravdu, přitom jí ve finále nechtějí slyšet. Neustále lidi omílej to, jak říkají všem pravdu a jsou upřímní a ve finále nejsou schopní zalhat, teda nejsou schopní tu pravdu říct. Takže za mě určitě upřímnost, tu mám hrozně rád a tý si hrozně vážím. Pětka, tak asi zůstat prostě svůj a neposlouchat nikoho, to je asi co dělám, že prostě někdo mi něco řekne, tak prostě neposlouchu, prostě si jdu za tím, co mám prostě já. Pětku pryč. Jo, takže já jsem Káťa, je mi 21 a jsem z Teplic. Co bys mi řekl, kdybych ti v něčem radila? Ty bys to stejně udělal podle sebe a zpětně by se ukázalo, že jsem celou dobu měla pravdu já. Hele, dříve jsem byl takový člověk, který prostě vždycky si tu pravdu nenechal říct. Já vždycky jsem se jakoby za to pohádal. Ale teďkon už jsem člověk, který jakoby tu pravdu uzná. Když fakt jakože máš pravdu, tak nakonec, když se tak vyjde, tak řeknu promiň, jsem k***. Za to měl asi pravdu, ale prostě já mám p***u až tebe, ale ty mě. Dvojka. Je řekl, že máš pravdu, ale pak bychom si hrozně dobře že jo. To řekl kdo? Já jedna. No, když stejně pryč, tak je to dobrý.
Takže tak, já bych byl ve zkratce jakoby rád, protože já bych se ti poučil. Až to budeš sledovat, tak pochopíš, co to znamenalo, že jo? Jo. No, ne, brzy. To je v pořádku. Čtyřka, za sebe říkám, že já nemám ego do oblak a tím pádem nevidím vůbec jako problém to, že by si měla mít pravdu. Spíš bych viděl jako blbost asi to, že jsem si nenechal poradit, ale nějak bych to jako neprožíval. Přišlo by mi to jako úplně normální, banální věc, že ne, vždycky mám pravdu já. No jednička no. A počkej, ještě pětka. Ještě pětka. Hej, pětka asi nemusí ani mluvit. Ne, to bys měl moc tady, hej, že to bych dojel. Pětka, já bych se ti za to omluvil. Je. Yeah. Tak jednička no. Nečekaj, ty že tam hodá. Jak projevuješ lásku? Hele, víš jak? No, ukaž mi to. Ty bude trojka bud. Můžeš jít za tebou? Můžeš. Hele, no takhle přesně, já bych šel za tebou prostě. Držela bys hubu, já bych to ukázal. Hele, já nad tímhle asi vůbec nepřemýšlím, jako jak projevuju lásku. Podle mě v momentě, kdy k někomu cítím lásku, tak to ten člověk cítí, spíš než že bych mu to úplně cpal, že hej, prostě miluju tě a tak, ale spíš to cítí z toho, jak se chovám k tomu člověku, ať je to prostě kámoš nebo přítelkyně, tak to prostě ty lidi spíš cítí, jak se k ním chovám, jak se o ně starám a tak, než že bych úplně jim říkal, že je miluju a tak. S tím mám možná docela problém, to jsem se teďka dozvěděl. Ale 100% ty lidi, který mám rád, tak to jakoby ví a cítí to z toho spíš, jak se chovám. Takže asi nějak přirozeně fakt nad tím vůbec nepřemýšlím. Čtyřka, já za sebe rozhodně přemýšlím nad projevem lásky, protože já nevím, láska se nedá podle mě jenom vyjádřit tím, že tě chytnu za krk a vyjádřím tě úplně do nesmyslu. Podle mě projev lásky je i v takových těch malých detailech, jako že se třeba o něčem bavíme a ty mi řekneš, že já nevím, že se ti líbí tady to, nebo že bys se chtěl podívat tam a já si pamatuju tady ty malé detaily a pak to na tebe vytáhnu jako nějaký překvápko. Zároveň to může být projev lásky za mě i to, že já nevím, třeba seš v práci, seš tam dlouho a já prostě na tebe myslím, tak ti napíšu, co děláš, nebo může to být to, že tě bolí třeba něco z práce, nevím, záda a tak dále, já budu unavený ze své práce a stejně tě namasíru, aby se ti od těch bolesti ulevilo. Ale stejně jako zároveň tam může být i to vymání a tak dále, takže láska se dá podle mě projevovat jak fyzicky, tak i duševně a je to hlavně o tom myslet na toho člověka, když to fakt znamená cokoliv. Podle mě by to jako vycítila sama, protože já když, nebo s ex-přítelkyní, tak prostě když na něco jako myslela hezky, tak prostě vždycky jsme tam třeba kam chtěla jít, tak jsem jí to vždycky vzal. Prostě chodil jsme všude kam chtěla, prostě dělal jsem jí tím radost a byla šťastná. Asi pětka, no. Co tě v životě nejvíce těší? Tu liží dobře udělám prostě. Úplně vyskáče. A ta otázka je mířená na to... To je jedno, na co je mířená prostě. Pro mě je mířená... Trojka. Hele, mě asi nejvíc těší, když mám ty vole plnej den, kde furt něco dělám a nenudím se. Takže z toho mám asi největší radost, ať už v tom dní je zahrnutá jakoby práce, která mě prostě baví a dělám jí rád, a naopak mám nervy, když ji nemůžu dělat. Když jsou v tom zahrnutý kámoši, který prostě rád vidím, rád s nima strávím čas, rád někam s nima zajdu. A stejně tak, když je v tom zahrnutá i přítelkyně, kterou teďka jako nemám, ale v momentě, kdybych ji měl, tak určitě i ona by v tom byla jakoby z velké části zahrnutá a rád bych ten čas strávil s ní. Takže asi práce, kamarádi, přítelkyně a takovej ten celý balíček z toho mám největší radost. Prostě když jsou všichni spokojení, tráví ten čas se mnou rádi. A... Čtyřka, mě rozhodně těší to, když se já a všichni lidi, který mám rád, mají dobře, jsou zdraví, mají dost peněz na život, na bydlení a ideálně se i třeba plnějí svoje sny. A záměrně jsem řekl i já, nejenom jakoby, že by mě těšilo to štěstí ostatních, protože podle mě člověk musí být šťastný sám, aby dokázal opravdu dělat šťastný i ostatním. Takže, jak říkám, musí to být tady ten kompletní balíček a v momentě, kdy to není, že se buď nedaří mě nebo mýmu okolí, tak se snažím udělat maximum pro to, abych to změnil a aby mě to opět mohlo těšit. Trojka. Já nechci nic říkat, ale podle toho, jak vybíráš ty odpovědi, tak buď seš strašně nebo mýmu... Hrozně! Mně se strašně líbí, jako jak je drzej. Jo, viď. Počkej, odhrneš tu zásluhu.
teď miluješ nejvíc? Hej, to jak seš drzá. Jak seš, no já se musím držet, protože už si mi tady úplně roztahuji ruce. Mě baví na tobě třeba ta složitost. Počkej, já jsem neskončil. Ne, mě na tobě baví ta složitost, protože podle toho, co si vybíráš do finále za lidi, tak jsi schopná podle mě být jak na veřejnosti dáma, za kterou se frajer nemusí stydět, tak přesně se dáš chytit pod krkem a chytit za držku a vymrat. Což si myslím, že je nejideálnější kombinace u holky. Ty prostě víš, jak na holky. Kdože byl ten drzej frajer? Dvojka. Jo, tak papa. Jo, takhle nakonec. Tak dneska budeš honit, brak. Dobrý, dobrý. Takže ahoj, já jsem Samantha, je mi 18 let a pocházím z Kroměříže, kousek od Zlína. Co myslíš, že je na tobě jedinečné? Že vypadá, že kdy Karol tam hází určitě. No, no hele, já jsem... Kámo, slyš, já si co ne? Cože? Cože? Říká se, já už jsem neřekl. Jo, už mi ho ukazoval, už to ukazoval. Říká se o mě, prej, že vypadám, jak kdyby měl Windy s Tomem Hákem dítě. Tak to je na mě jedinečný. Proto si dzígal tak hodně právě. Tak co? Prosím. Charisma. Trojka, asi pozitivita, podle mě, i když jsem v největších tak si dokážu z toho udělat pozitivní. Asi každý by pozitivní, ne? Jo. Na COVID. Na, ne na COVID. Jak se tomu zasláte? Schopnost přizpůsobit se situaci a celková adaptace na prostředí. Protože ať už se dějou nebo naopak je nějaká výzva a musím zvládnout, podat větší výkon. Nic neberu v podstatě jako překážku a vždycky se snažím najít cestu, jak vyřešit problém nebo jak dosáhnout nějakého cíle. Takže prostě ta schopnost adaptace podle mě. To si myslím, že na mě výjimečný, jinak si myslím, že jsem docela dost průměrnej člověk. A už teďka můžu to doplnit? Ne. Ale pozitivně. Nemůžeš. Pozitivně. Nemůžeš doplňovat cizí. Ale já bych mu chtěl pomoct, za sebe klidně. Ne, Pětka, pojď, ticho. Tvůj hlas. Děkuju. Mocnost. Jsi zlatý. Úplně dokážeš rozstřídit situaci. Rozstřídit? Rozstřídit. Hej, do papíru, plastu a snad. Pětka, jedinečního je na mě asi kličky do krife, co umím. Asi bude muset pětka ven. Ne, no, takže další otázka. Opil ses někdy tak, že jsi vůbec nic nepamatoval? Ne, nikdy jsem se neopil. Dvojka, nikdy jsem se tak neopil. Trojka. Ano, opil jsem se tak. Stalo se mi to, že jsem se opil ranec a nepamatoval jsem si nic. A je to fakt na pocit, protože když se ráno zbudíš a vůbec nevíš, co se děje a pak si to rozvídáš od kámošů, není to dobrý, takže nedoporučuju pít lidem, co zapomínají, co se děje. Čtyřka, mně se tohle rozhodně nestalo, protože já mám jako jeden z mála lidí podle mě, i v mém okolí, má to i my, když tak jednička, máme takovou super schopnost, že my prostě nekalíme nikdy tak, aby nám bylo blbě, aby jsme zvraceli, aby nás někdo musel tahat domů. A to se vyloženě dlouhý roky živíme mejdanama. Takže já nikdy neřídím ožralý, nikdy, ani když jsem napitý. Tohle za mě taková super schopnost, tím pádem se nikdy nemůže stát, nikdy se to nestalo a nikdy se to nestane, že by jsem si něco nepamatoval. A to přitom kalím, jakože normálně zpívám, tancuju, dělám blbosti a tak, ale nikdy nedělám nějakou, kterou bych si nepamatoval. Takže ne, ani nevěřím tomu, že někdo udělá něco kvůli tomu, že si to nepamatuje. Prostě to uděláš, jako. Takže já vyřadím asi trojku, ačkoliv cením i to, že se snaží jako o tu nápravu. Já se nestažím, že tady já jsem přestál, mimo. Já se mě děláš kolečně. Musíme se pojít. Jaké nejhorší rande jsi zažil? Tyhle, já asi tyhle moc špatných jako jsem nezažil, aby jsem řekl pravdu, protože si na žádný ani nespomínám. Já si myslím, že na rande mockrát jako s nějakou holkou, kterou asi to špatný rande můžu zažít, ani nejdu. Takový rande se mi asi nikdy nestalo, protože vždycky s tím druhým člověkem jsme dokázali jakoby pochopit to, že se k sobě nehodíme a udělali jsme si i tak jako v pohodě ten čas, anebo tam prostě přišlo to, že to bylo super a špatný to za mě rozhodně nebylo. Nikdy jsem si neřekl, že bych si musel teď vytrhat vlasy kvůli tomu, že to rande bylo fakt jako nebo že bych to úplně litoval. Dvojka, já si myslím, že se to může stát. Mně se to třeba stalo, jsi prostě na rande s někým, s kým si absolutně nesedneš, ten člověk je úplně odlišný, smrdí mu z huby, smrdí potem. Čtyřka, mně se to před lety párkrát stalo,
že jsem se potkal na rande s někým, s kým jsem si buď nerozuměl, nebo tam byla vyloženě fyzická antipatie mezi náma. A díky tomu, že tady ty zkušenosti mi byly jako hodně nepříjemný, tak že já si jako strašně vážím svýho času, když už ho někomu věnuju, tak musím vědět, že ten člověk mi za to stojí a že oba dva jsme jako na stejné vlně, co se týče toho, co chceme. Takže když se třeba mám potkat, já nevím, s nějakou holkou, s který vím, že z toho nikdy nebude jako nic víc než třeba se, tak samozřejmě jsem asi tak náročný jako u holky, s kterou bych chtěl zůstat do konce života, ale minimálně prostě ta holka musí splňovat nějaký minimální nároky a díky tomu jsem tak obezřetný, že si fakt už jakoby nedovolím jít na rande s někým, s kým by to stálo tak za... že bych litoval svýho času, anebo nedej bože, že by toho času litovala ona. Já asi budu muset vyřadit jedničku, protože je fajn, že jako nemáš špatnou zkušenost, ale za mě je prostě špatná zkušenost taky zkušenost, takže... Výborně, nevadí, děkuji ti moc za tvůj čas. Doufám, že půjdeš na nějaký hnusný Poslední otázka. Přihlásil by ses jako dobrovolník ke kolonizaci jiné planety za cenu, že už by ses nemohl vrátit na Zemi? Dvojka, 100% ano, jsem nadčlověk. Jako nadčlověk se tak cítím a určitě bych to udělal pro lidstvo, protože lidstvo je důležitá věc. A ty jsi nadčlověk, tak se tě zajímá lidstvo. No, no, ne, jako. Určitě, hele, to mě připomíná nějaký film, jaký to bylo? Interstellar. Ne, no, jo. Ty králky, úplně vzal z huby. Čtyřka, záleželo by na okolnostech, kdybych byl solo jedinec, neměl bych žádnou ženu, děti a dejme tomu asi ani žádný jako super přátelé, tak bych jako určitě chtěl a hodně by mě to lákalo. A v momentě, kdybych měl buď ženu, děti, anebo fakt dobrý přátelé, tak by záleželo, jestli by mohli jet se mnou, kdyby ne, tak bych radši zůstal na planetě Zemi. Takže já bych vyřadila dvojku. Hodně tě nevím. Děkujeme všem, kdo jste dokoukali až sem. Robin Van Persie. Asi nejhorší díl, který jsme kdy udělali, ale udělali jsme. Bylo to skvělý hit a odběr, mějte si čau. Mějte se, čeho. Kdy jsi naposledy plakal a proč? Já myslím, že jsem plakal, když se před mnou slíkla jedna holka, byla strašně hnusná. Ne, já byl Naposledy jsem plakal, když jsem si ho nemohl vyhodit. Asi týden zpátky, když jsem se rozešel. Profi. Co bys dělal, kdybych prodávala zmrzlinu? Hej. Říkal bych ti, ať jí kradeš domů, prosím tě, a večer se s ní natíráš, než jdeš spát, abych jsem to mohl slízat. Bezpečně. Vzali byste si na sebe nějaký neznačkový oblečení, třeba ze sekáče? Fuj, co jsem nějaký abych nosil nějaký neznačkový Kdybys měl možnost říct jednu větu, co bys si lidem vzkázal? Trojka, držte p***ky, přineste mi jídlo. Co tě naposledy rozčílilo? Naposledy mě rozčílila jedna ženská v tramvaji. Ona mi drzala, jak jsem jim pustil petelice na ksich. Dvojka, jsi řekl, že máš pravdu, ale pak bychom si hrozně dobře z***kali, že jo? Já si myslím, že kdyby dvojka akorát pokračovala, tak na tu trojku dojde určitě. Pocat. Ne. Pocat z toho hlavy. Jaroslav Olák je agresivní č***. Co s přáteli nejčastěji podnikáte? Hele, nejčastěji chodíme na grupu zpátky. Chodíme tam a prostě baví nás to, máme to rádi. Mezi lidma a prostě cizíma. A dvojka chodí takhle s dvojkou, právě nutíme s Pojď se ukázat. Uvidíte mě jenom na Heroes, jo? No, to je, jsem, já jsem došel ten benzín. Na Dodge Challenger jsem cripple, ale jsem na to hrdý.